Čus je další videa a dneska tady máme další videjko z Robloxu a dneska tady máme společně s Citronem další díl z Fashion Famous. Ježiš, to bylo dlouhý. Takže nazdar lidi, ježiš, to zase bude. Čau Citrone, dneska budeme samozřejmě zase dělat speciální outfity, který opravdu nebudou popírat žádnou logiku. Jaký máme outfit dneska? First první rande. Ty krásu, takže máme dneska udělat outfit na první rande. No, lidi, tak to bude... To bude zajímavý. Hele, já to vidím na to, že si samozřejmě vezmu holčičí tělo. Já dělám vždycky. Já dělám vždycky, ty krása, ale nevadí. Ale chceš udělat kluka? No ne, to ne, ale jako, víš co, že mohl jsi jako... No ne, počkej, jakože já bych udělal holku, ty bys udělal kluka. Jo takhle, no tak dobře, ale já už mám takový pěkný zadek, no dobře, tak jo. Zadek už máš takový, no dobře, no. Ok, tak jaký si dám blásky, hej, počkat možná tak na první rande. Tak dobře, já jsem to taky zkombinoval. Já jsem si myslel, že to seš ty, tak ne, nebyl jsi ty, nevadí. No ale jaký blásky na první rande, mohly by být trošičku takový, no, upravený. Ne, mně se vždycky líbí tyhle ty blásky, já nevím proč, ale prostě asi se asi dám. Jo, já jsem fakt zvědavý na Citrone, jaký bude být ten outfit. Budu dneska blondýnka, hej. Naivní blondýna. Běž do toho. Budu dneska ty kráso. Samozřejmě lidi, pokud chcete další Fashion Frenzy, nebo Fashion Famous, moc to v podstatě jmenuje jedno, a to sami furt to přejmenovávají, tak nezapomeňte hodit like a teď s Citronem natočíme další takovýhle outfity, protože nás to baví dělat takovýhle blbosti, já jsem tak koukal, taky vás taky. Takže mohli bychom něco podobného zase natočit. Nicméně. Já si myslím, že bych se mohl jít možná kouknout tamhle, jestli jsem si náhodou minule nekupoval VIPčka, myslím, že jsem si ho nekupoval, ale radši se jdu kouknout, bylo by to super, kdybych si ho koupil. To jo, ne, to bys nekoupil. Měl kupu možností. No, nekoupil. Sakra, zbytečně jsem tam šel. Mám ještě 80 sekund. Jaj. Rychle. No tak hele, zase je dobrý, musíme jako uznat, že věda postoupila, protože já jsem se přepracoval během chvíle z holky na kluka. To až tak? No, jako jo. Takže ses nechal předělat, jo? Jo, jo, jo. To je můj případ. Až takhle, jo. Až aha, takhle. Počkej, no. Proč mi to barví jen jednu ruku? Jako to... Co? To... Já si tady barvím kůži a ono by to obarvilo jen jednu ruku. Cože, počkej. To, co mám za outfit? Ne, já jsem úplně, ježiš, koté, to je nemůžu. Jo, už dobrý, to se trvalo. Ty to nevypadá, ne, nevypadá to špatně. Na první rande, co bych si vzala na první rande? Třeba takovýhle šatičky? Ne, na první rande bych si tohleto nevzala. Co to tady nosí ty pánské figuríny, teď to je hrozné. To fakt? Jo. Sakra. Ok, tak počkej, já si vezmu tohleto a ještě si vezmeme nějaký samozřejmě obličejček, přece jenom, aby to bylo hezčí. Co to je? Počkej, já můžu být obličej Angry Birds, jo? No. Tohle si vezmu, OK. 6 sekund. Kámo, to nestíhám. Já jsem si chtěl vzít ještě kabelku. Do hajzlu. Sakra, no já jsem si chtěl vzít taky kabelku, samozřejmě. Ježíš, do hajzlu to ne. No tak dobře. Máme tady dneska Miami v USA. A krásnou hudbu, musím říct, že v pozadí máme jakou. Takže jdeme na to. Snad bude porota schovývavá. Zase bez hlava. Bez hlavě rozhoduje. Přesně tak. OK, Ivona. 304... Na první rande skoro nahá, to je dobrý. Já dávám 3 hvězdy. Jo, já jí dám 1 hvězdu. Nebo ani nemusíme hodnotit, když to v podstatě to jsou avkeři, takže no, známe to. No, nicméně. Oliniak. No. To je docela přehnaný si myslím na první rande. Mně přijde takový ty stíny teda. Ale tak 2 hvězdičky si myslím, že by to mohlo se zasloužit. Co myslíš ty? Já myslím, že jo, ale já furt přemýšlím nad tím, jestli bych jako utek, kdybych potkal takovouhle hranatou holku na rande. Já jo. Já taky asi no. Hlavně s těma stínama, to já bych zhrnul hned. Takže dám taky 2 hvězdičky za to. No. No. To máš pravdu, se s Lego panáčkem bych si fakt nevyšel. Asi ne, no. jo. Jo. Jasně. Holka, ty jedeš. Jo. Mm-hmm. Nádhera. Jo. Ano, no ještě jak vyšedivý tělo, jako kdyby umírala. No, to můžeš dědit. Ne.
Jo. Ne, počkej, co dělá. Tak ukaž se. Nazdar. Ty jo, takový jdeme, jdeme po maličku. Nazdar. Sympaťačka. Ještě se můžeme zasmát. Jo, a ty roztáhlý kalhoty, hele. Přesně tak. Tak, prostě takový ten já... letní outfit. Oh, takovej boj, ty já kráso. Jsem takový sportovec. Hele, no, když jak se můžeš podat na videjko, kolik jsem ti dal hvězdiček, protože lidi, já si myslím, že tohleto si to fakt jako zaslouží. Oh, tak, hele, prošel jsem transplantací, neznáš moje story. to je pravda, ježišmarja zase. Ale tohle je i dobré, no, ale co? Je to už, není to takové, no. No, jako je to lepší, ale mně se furt nelíbí to stínování, mně to přijde přehnaný. To je jako kdyby si prostě vymáchala celý obličej v make-upu, prostě, no, to je hrozné. Hele, víš, že už existuje nalepovací make-up, že se probudíš, nalepíš se jako na obličej, jo, už vážně, jo? Ne. Já jsem si vždycky říkal, že by to bylo vtipný, jako dávat to na potravinářskou folii, naplácnout to, ale ono to fakt už existuje. Ježiši Kriste. Nicméně, tady ten outfit se mi teda moc nelíbí, já nevím, já bych teda jako na první rande nešel vážně s velkou sukní takovouhle. Počkej, takže, tak... ale uvidíme, jak to dopadne. To je to princezna. Cože? Jo, jsem tam, ale nevím, proč to dali tyhle dvě. Proč ta první, co? Oni oceňují, že jde skoro nahá na rande. To si děláš legraci? No. Ne. Já jsem spokojený. A dobrý, já jsem rád teda, že Citroen je takhle na prvním, na třetím místě, ne na prvním. Tak. Ale koukám, že my jsme teda oba, počkej, my jsme oba dva byli na třetím místě. No, já jsem tě viděl, myslím, no jako klidně to tak ber. No, já jsem byl jakoby na pátým, ale my jsme byli jakoby asi tři nebo čtyři se stejnýma počtěma hvězdiček. No, tak takže v podstatě my jsme byli třetí, čtvrtý a pátý, jakoby tři jsme byli najednou, ale dobrý. Jseš nás vybrali první nejhezčího. Takže, no ne první, jseš třetí, takže, takže tak. No dobře, máme tady další teda kolo. Tentokrát teda nevím, co bude za téma, takže necháme se hned překvapit, za chviličku bychom to měli vědět. A já se tady mezi tím s Citronem posadím, ještě můžem třeba počilovat krásně, popít třeba něco, co na mě ukazuješ? Počkej, co tady ještě? Ty to zaplatíš. Taniny, a nebo ne, urazil jsem se. Aha, to spíš pozuješ na fotku. Je, počkej, kategorie Nerds are cool. Fakt, tak to je dobré asi. Že budeme dělat outfit pro nerdy. Tak teď jsem geek slečna já. Dobře, tak jo, tak já budu teďko kluk, geek kluk, jo. Aha, platíš no, ty? Tak to potá potěž pán Bůh. Dobře, tak já si jdu udělat teda nějakou postavu. Dobrý nápad, jo. Udělat si postavu. Počkej, ale tak nerdi teda nejsou svalnatý, takže počkej, jestli nerd, tak to teda budu tady tohle ten nerd. Tady to bude nice. Našel jsi něco, jo? Jestli mě to vyjde udělat teďko to, co mám na mysli, tak to teda potěž pán Bůh, jako. Jestli to tak dopadne, tak já nevím, ale já doufám, že to vyjde. Jenom nevím, ale kde si můžu třeba změnit, jakoby jak můžu, víš co myslím, to, barvu postavičky. Barvu postavičky, půjdeš normálně tam, kde jsi si vybíral postavu, tak tam na stěně vzadu klikneš na to, co chceš. Jsi si vybíral postavu, jo tady myslíš? Ano. Jo to máš pravdu, jo. Tady, ale ta moje barva přesně, kterou jsem chtěl, tak ta tady není. Což je prostě velká škoda, no to se dá dělat. Jdu tady dozadu, tak jo, co tady máme? Jo, pro nerdy, aha. Ty jo, máš tam nějaký dobrý věci na sebe, nebo ne? Jako, já ještě furt řeším účest, takže mě se neptej. Jo, takhle, no. Ale jo, jako tak asi koukám. Vyberu něco. Já si myslím, to je dokonce tetovačky, ty jo, Ale myslím si, že prostě pro nerda je klasický mít takovouhle košili s motýlkem. A... košili s motýlkem. Nějaký no, prostě, to je klasika. To je klasika, aspoň to tak přijde, já nevím. To taky nevím, to. A k tomu počkej, mu dáme... tady je jenom jedna místnost s těmi oblečeními. Víš, jak to mám dát? No, právě. Musíš něco vybrat, hele. Ne. Jo, přesně, tak máš už na to jenom 60 sekund. Cože, to ne, ach jo. A to si neužívám. Tak, a teďko si samozřejmě vybereme ještě nějaký účes.
No, jaký účes by si mohli dát? Nějaký ten nerdovský, nějaký šílený. No hele, nějaký upláclej by to chtělo. Tyjo. To já... Žádnej není. Nebo, mám jak holka z ranče. Až tak? No, no. To já tím pádem taky. Ježiš, kota, já vypadám. To není geek. Tak. A co to teda je? Pověz to. To nevím, já jsem princezna ze Zemlejna. Až tak? Já nevím. Tak, počkej, hnědou, můžu si někde vzít brejle? Možná by to ještě chtěl, že takový ty brejle, to bych fakt byl nerd jak vyšinutej. Koukám tady na to. Tady jsou nějaký brejle. Tohle z... Jo! Já barvu pleti, já tam musím doběhnout. To nedám. A snad nebude porota rasistická, ne. Ježišmarja, to se ti bude líbit, kámo. Jo? Až to uvidíš. Tak to je ten nerdovatější nerd ze všeho, New co York. Vůbec mohlo se dát udělat. Dobře, máme teda New York, si řek a jdeme na to. Ještě vidím, jak máš v ruce ovladač. Ovladač? No, já třeba tam jsou takový itemy. Ne, nemám ovladač. Ale ani to ani nevím, že tam jsou. Mm-hmm. Ale dobrý, jo. No, tak krása. Ale slečna se nepřevlékla od minule, co ti chce naznačit? Ježišmarja. No to je pěkně na prd, se přiznám teda, ale jako, no hele, taky nedávej nic. No, no už dal hvězdu. Víš, aby jednu? Byla princezna. Jenom jednu, doufám. No jo, na čele. Tak, dobrý. Okej, holčička má na sobě tričko od Marshmallowa. Ty brýle jsou dobré, no. Možná moc namalovaná. No, dáme dvě hvězdy. Nebudeme to přehánět. Ten pravý MC Citron. Já jsem nevopáda. No a dobrá tahle tak ta bundička. Čus! Jak to vychytal, ne? Prostě přišel, zamával a nazdár. A nazdár. Babylon Dry 0724, ježišmarja, to je jméno. Ale okej. Okay. Jejda, tady se nám zase někdo bugnul. Je. No to je možná přehnaný docela. No, jedna ale hvězda. Ty meliry jsou dobře udělané. Já je ani neviděl. Aha, to jsou sluchátka, tak to není no, dobrý, to jsou jsem sluchátka, to nepoznal. No. Kozák, hele. Okay. Jo, tak jo, proč ne? Je odvaha dělat kluka, jo. Odvaha dělat kluka, no. Já nevím, je to spíš přijde takový namachrovaný cápek takhle, aby se přiznal. Asi, nevím, no. Nevadilo no, mi to. Nevadí. Nazar! Jo, tak to máš dobré, opravdu, ale... Ty nogy a ty brýle. Ale jo, to je fakt dobré. To ne, kámo, prostě ty brýle. Wow. Vyvolený oči, to je prostě top. To si bral fakt dobrou kombinaci. Já, to lepší jak nějaká holka na to, na diskotéku. To jo, ale ty jo, on tam nebyl fakt výběr, takže cením si toho stejně. Právě no, já jsem právě jedině, co jsem to sebral, tak byla právě tady ta košile, tak aspoň něco. Je dobrý čísla teďko. Aha. No. No. Jako v podstatě jo, že jo, ale nerd a geek. Nebo takhle to je, no nebo a cosplay to je ještě něco jinýho, že jo. Tak ježi, já jsem zapomněl hlasovat, já jsem chtěl tam dát ještě dva bodíka. Tak... Já taky dal dva, no. Chtěl jsem, ale už jsem to nestihl. OK, tak co máme? Jaký máme jo, výsledky? To musíš. Aha. Jak to? Počkej, chci vidět tabulce, kde jsi, to není možné. Kámo, což já budu na posledním místě. To zas ne. O co? Hele. Dobře, pátej. Tak, OK, no. Máme skoro stejně. Mohli bychom si udělat další žebříček někde, víš, jako další ty tři stupinky. To no, ale škoda, že zrovna ten nerd se mi tak krásně povedl, no. Ale jo, je to velká jo, škoda. Já nevím, proč to nedali. Nevím, já se věřím, že třeba hraju s nějakýma svýma kamarádama. A nebyl to geek, byl to nerd. Byl to nerd, aha, právě. No, tak to nechápu potom, proč to nedali. No, nevím, nebudeme to teďko asi tady řešit, to se asi nemá cenu řešit. Nicméně lidi, napište nám do komentářů, jak si myslíte, že jsme si vedli, jak se nám podařily ty naše tady kostýmy. A my se uvidíme asi někdy příště u dalšího videjka, když tak společně s Citronem, nebo ano, já nevím, bez Citrona, nevím, ano, podle toho, jak citron. Chcete. Ano, takže to bylo asi všechno, doufám, že se videjko užili a my se uvidíme někdy příště. Tak jo, čus! Dejte like, čus!